Čus, já jsem další videka a dneska tady máme další videjko z Detroitu Become Human a dneska budeme se pokračovat tam, kde jsme skončili minule. Nicméně, ještě na začátek vás chci poprosit, pokud se vám bude videjko líbit, tak určitě nezapomeňte hodit like, kdyby bylo 300 likeů, bylo by to vážně super. Pokud ještě neodebíráte, určitě hodně tlačítko odběr s tím, že byste hodili třeba krásně i ten zvoneček, bylo by to vážně super. Nicméně, jdeme se do toho dát, jdeme pokračovat. Momentálně jsme teda za Karu. A momentálně jdeme s tím Lutherem do té Kanady. Jsem docela zvědavý na to. Tak, Alice je vřela. Luther je normální, dobrá. Se můžeme rozhlížet. Tak, jdeme se ho zeptat. Cíl. These people we're going to see. How do you know about them? Overheard androids Lako captured. They said they were humans helping androids across the border. What if it was a lie? Or just another trap? All I know is those androids believed it. Until Zlatko killed them. Aha. Dobře, zeptáme se na vzdálenost. Is it much farther? We should arrive in an hour or so. Super, dobře. Počasí? I've never seen snow before. It's pretty. It's slowing us down. But at least we won't meet any humans along the way. To je pravda. OK, a poslední otázka, co tam bylo, tak... Aha. Emergency brakes activated. A je. Auto se nám pokazilo. To není moc dobrý. This doesn't look good. No. Stay inside, Alice. OK. Tak vystoupíme a zkontrolujeme motor. Bude nějaký převážený VTF. What are we going to do? I don't know. Continue on foot, I guess. Oh, shit. Please, Alice won't make it. We have to find somewhere to spend the night. There's nowhere we can stay around here, Carol. Dobře. Co můžeme udělat? Najít přístřeší. Můžeme najít... Tam bylo? Můžeme najít tři možnosti, okej. Okay. Tak dobře, vezmeme Alice. Jo, nemůžeme jí vzít. Ale tamhle by něco mohlo být. Vidíte to? Co to tady je? To je nějaká chatka? Nebo co to tam je? Sorač. Pirate's Cove. Over there. Uvidíme, co to je. Taky nese úplně v pohodě, ne? Mě přijde nějaký zábavní park, ty krása tohoto. No, amusement park. We need to find shelter. We have to get out of the cold. Dobře, jdeme prověřit budovy. Okay. Tak, kde co máme? Byla horská dráha, co jsem tak koukal. Dobrá, takže před náma by mohlo něco být. Nebo tamhle nahoře nějaký ten hrádek, ten by taky mohl být, tamhle nahoře. No, to zkusíme to nějak prohledat, lidi. Uvidíme, jak to dopadne. Tady to nevypadá na nic. Tady to je všechno zavřený. Celkem jako na prd, musím říct.
Tamhle, co to vypadá? WTF? Kdo to tady je? Nějaký android? On je zmrzlej. Ne, to není android. Je to android. Island, me hearties. You're gonna have a whale of a time. Welcome to Pirate Island, me hearties. You're gonna have a whale of a time. Já, oni mu došli podle mě baterky a zmrznul. No to je docela dost creepy, musím říct, no. OK, tak jdeme tamhle, co jsme ještě teda viděli něco. To mě teďko celkem zajímalo, co tady najdeme, tady by něco mělo být. Tady, počkej, tady. A, počkat. Zapnout. Beware! Danger always comes when least expected. Aha. Nebezpečí přichází nečekaně, no dobrá. Jdeme dál. To je nějaká hrovka, ty kráso. Ty kráso, ale jako tady ty chapadla, WTF. Docela dost zajímavý. Hej, tam jsou nějaký věci, to vypadá jak nějaký, no hej, baráček. Ten by mohl jít prozkoumat. Uvnitř se zdá být bezpečno, nádhera. To by mohlo jít, to by mohlo jít. Tak se jdem kouknout, co tam najdem. Jo. Klikám, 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 odtrhnem to. Jo. On se o to postará, tak dobrý. Ještě aby ne. Chlap jak hora, ty kráso. OK, jsme vevnitř. Here we go. No dobrá, jako je to docela celkem takový creepy, musím říct, no. A jo, vlastně nám kašleme na to. Počkat, koukneme se, jestli jsme udělali teda všechno. Zkontrolovat routerovou tašku, připravit Alici na spaní. OK, tak ji připravíme na spaní. Pokud teda můžem. Asi ne, ještě. Routerová taška je kde? Tady. Ne, to jsme viděli, to jsme, tak já nevím, kam mám jít momentálně, tak jdeme sem. Tam je něco. Počkat. Pirate Cove. No, no. Zábavní park. Asi zkrachoval. OK. Strhneme to. Sebrat i tady ten polštářek, super. Ale lidi, jen jsem vám chtěl ještě ukázat. RA9. Já mám takový dojem, že tady evidentně bude nějaký zmagořený robot. Na 100%. A připravím postel. A kouká na tu rodinu. Čekáte, ještě vezmu tu tašku? Nebo tak počkej, já jdu nejdřív za ní. A plusové body. Optimisticky, realisticky, upřímně, optimisticky.
can go to school. Maybe I'll find a job. We'll be like them. Like everyone else. As long as we're together, that's all that matters. Ah, je dvěřící. Nice. Come on. Let's get you to bed. Tak, to bychom měli. Teď můžeme jenom zachumat. Ještě vezmeme tady nic z té tašky. Zkontrolovat zbraň, odejít, nabídnout sušenku. Nabídneme sušenku. There are some cookies left. Would you like some? No, I'm not hungry. Tak nic. Tak ještě zkontrolujeme zbraň, jestli tam máme. A, ah, pozor, něco se nám odemklo. Uh-oh. Se docela bojím, co se sakra stane. V pohodě, tak jo. To bychom tím pádem měli, tašku zkontrolovanou a zachumat jenom Alici. Ale, mě ještě jenom zajímá, než ji zachumláme, není tohle to náhodou třeba robot? Dobrý, není. Nic jiného tady už asi dělat nemůžeme. Ještě možná zajdu za autorem, jestli třeba náhodou nechce pokecat nebo celkovýho. Mě zajímalo. Asi Luther nechce kecat, škoda. Dobrý, tak jdem zachumlat. Pojistit, utěšit, políbit zítra. Pojistit. Don't worry. Luther and I will be right here. We need to get some sleep now. Can you tell me a story, Kara? Oh. I have 9,000 children's stories in memory. I should have one for you. Princesna jednolože srtíš, tak princezna. This is a story about a princess who... No, not a story like that. Make one up for me. Aha. Chce nějakou vymyslet. This is a story about a little girl. Která byla... osamocená. She lived alone in a big old house. She dreamed of being like all the other little girls, but she was different. And that made her very sad. Then she met a robot. Ztracená, poslušná, nešťastný. A dáme nešťastný. Who wasn't very happy either. So they decided to run away together. Imagine pohádku. Lepší život, stejný klidný život. Lepší život. To try to find a better life. They encountered great dangers along the way, but... Ale... soudržnost, svoboda. Soudržnost! But they stuck together. So they overcame all of them. Along the way... Ochránce robota obra. Ochránce. Another robot who left his master to become their guardian. How does the story end? Skutečnost po naučení šťastný konec. Šťastný konec dáme. They reach the place they dream of and live happily ever after. Stories always have happy endings. But real life isn't like that. Time to sleep. A dobrý, plusový body. To je hlavní. Are you going to come say goodnight, Luther? Yes. Yes, of course. Night, Alice. Sleep tight. Zajímavé. Promluvit s Lutherem. Dobře, jdeme promluvit s naším velkým ochráncem. Bude to zajímavé, už se těším, teďko, co se od něj dozvíme. Shh.
She's a sweet girl. Yes. She's very brave. Sníh, plány, Lutherova minulost. Lutherova minulost. Do you remember anything from your life before Zlatko? No. My model was designed to carry heavy loads. I might have been a longshoreman or a laborer. Who I was doesn't matter anymore. It wasn't really me. Okay, plány? Do you know what you're going to do when you reach Canada? I haven't really thought about it. I've never been free before. Free? I like the sound of it. But I don't know what it really means yet. Kara, have you ever noticed anything about Alice? Cože? No. What do you mean? Máme plusový body. Co se sakra děje? Proč tady máme androidy? WTF? Chránit Alici? Nebo jít pro zbraň? Já jdu chránit. Počkat. Já ji budu chránit. Moc si vezme zbraň, bude to aspoň lehčí. Dotázat. Our name is Jerry. We were working here before the park closed. We didn't mean to frighten you, but sometimes humans come to hurt us, so we wanted to see who was there. What are you doing here? We were looking for shelter for the night. We'll be gone tomorrow. A little girl? We haven't seen one for a long time. Children used to love to come and see us. She looks sad. The last few days have been difficult. We have something to show her. Something fun. She'll love it. Does she want to see? Oh, I don't think she's in... Well, she should follow us then. Alice, I don't know if it's a good Come idea. Come on, Kara! I don't think you have any choice. Come on, Abby. Jen aby lidi. Uvidíme, jak to dopadne. Počkat, nemůžeme ještě něco tady udělat. Tamhle, dobrý. Nicméně, nemáme tu zbraň, mají Luther teda, jo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Oni jí zapnou podle mě ten kolotoč asi. Be our guest. No dobrá, tak teda zprovozíme kolotoč. To zase dopadne, já už to vidím. The little one can climb on board. The carousel is about to begin. Dobře, tak jí pomůžem. Tak snad to bude v pohodě, doufám v to lidi. Jestli ne, tak teda nevím. Vypadá to být v pohodě, tak snad. It's the first time I've seen her smile. She hasn't had much to smile about lately. Ale... Dobrý. Vypadal divně. Fakt mi přijde divnej ten Jerry. Dobrý. Je to očividně v pohodě, tak snad fajn, doufám v to. Pirátská zátoka 89% splněno, nice. Trofej získána, úsměv na její tváři. Dobrý, takže tady byl teda jenom jeden konec
A dopadlo to, no, dopadlo by to úplně stejně. V hospůdce jsme teda ještě mohli udělat další tři věci, což je velká škoda. V Luna Parku ještě jednu věc jsme mohli prozkoumat. A u auta taky jednu věc. Jo, že jsme mohli s ním ještě promluvit. No, to je jedno. Tak jo, pokračujeme dál. Hank, dobře. A vystoupíme. Jdem se s ním prokecat. Uvidíme, jak to dopadne tady s Connorem. Dneska je výlet, jo. No, já jsem to minule podělal s ním, no. Nice view, huh? I used to come here a lot before. Osobní otázka, skoncovat s pitím, tenkrát vrátit se zpět. Osobní otázka. Can I ask you a personal question, Lieutenant? Do all androids ask so many personal questions, or is it just you? Fotka. I saw a photo of a child on your kitchen table. Aye, aye. It was your son, right? Yeah. His name was Cole. Skoncoval s pitím tenkrát. Before what? You said I used to come here a lot before. Before what? Before nothing. Mi to nechce říct, jo. We're not making any progress on this investigation. The deviants have nothing in common. They're all different models, produced at different times, in different places. Well, there must be some link. What they have in common is this obsession with RA9. It's almost like some kind of myth. Something they invented that wasn't part of their original program. Androids believing in God. Fuck, what's this world coming to? Ah, that's pravda. You seem preoccupied, Lieutenant. Is it something to do with what happened back at the Eden Club? Those two girls. They just wanted to be together. They really seemed in love. To je pravda. Deviants ironicky, chladně, racionálně. They can simulate human emotions. But they're machines. And machines don't feel anything. What about you, Connor? You look human, you sound human, but what are you really? Chladně, agresivně, neutrálně. I'm whatever you want me to be, Lieutenant. A partner? Plus? Your buddy to drink with? Or just a machine, designed to accomplish a task? Did you feel anything when that girl killed herself, Connor? Or did you just not give a shit one way or the other? Znepokojeně. I was just executing instructions. I did what I had to do. Uh-oh. But are you afraid to die, Connor? Nejsem živý. You can't kill me, Lieutenant. I'm not alive. Sakra, dvakrát minus! What happened if I pull this trigger? Nothing? Oblivion? Android Heaven? Nic. Nothing. There would be nothing. Cesta odemčila, co se mi odemklo? Ale je přátelský. I need to think.
A udělal jsem chybu, měl jsem říct, že se bojím smrti a takhle. Bych mu udělal dobře, nebo prostě, že bych... No, to je 50% jenom, ježišmarja. Hank nechal Connora o samotě. Hank je smířivej. Docela by mě zajímalo, jestli by mě třeba zabil. Jestli by se stalo třeba, že by mě fakt zabil. Je to velká možnost. Třeba jo. Jo, je to možný. OK, jdem dál. Jericho. Pozor, Markus. Co zamýšlí, by mě zajímalo ty krása. Uvidíme to pod mě za chviličku. On možná buduje armádu, mi přijde trošičku, já nevím, uvidíme. Nort je přátelská. Josh neutrální, Simon přátelský. Nemůžeme stát silent anymore. It's time humans heard what we had to say. You know they'll never listen to us. And revealing ourselves put us in danger. If we want freedom, we need to have the courage to ask for it. That's the only way. What do you want to do? Tak co má v plánu? Channel 16 broadcasts from the Stratford Tower. The control room is on the top floor. That's where we need to go. Chce do Stratford Toweru, jo? We'll plan the operation down to the smallest detail. We can't leave anything to chance. Okay. Získat přístup do 47. patra. Jdeme teda na recepci. Už já dám asi přístup. Tak. Hello, sir. What can I do for you? I'm okay, thanks. Zabavit lidskou vedoucí. Jdem jí zabavit. Počkat. OK, můžeme tady něco analyzovat. Chytré hodinky. Fotka nějaká. OK, co má tady dole? Adresa domů. Můžeme ji možná i vyhrožovat. Parkovací odznak. Ještě něco musíme najít, lidi. Co máme tam dole? Už nic. Co bysme... A. Elizabeth Wilson. Dobrá. Elizabeth Wilson speaking. Parkoviště. Good morning, Miss Wilson. Sorry to bother you. This is Mike from the car park. There's a problem with your car. Problem? What kind of problem? Somebody's backed into it. You better come take a look. Are you serious? Oh god. All right. Fine, I'll be right down. Jak to udělal? Ty krásu, pesel to nahekoval, ne? Tak. I have an appointment with Mr. Peterson. Do you have any ID? Yeah, yes, of course. OK, doklady dáme. I need your help. Just checked your ID. The elevators are after the security gate. Thanks. What the f- jak to udělal, ty kráso? Bylo hodně hustý, ty kráso. Dobrý, jdeme dál. Dostali jsme se dál. Teďko použijeme výtah. Co to je tady to? Je to televize, dobře. A přivoláme si výtah.
Snad nějaký brzo přijede, teda aspoň doufám v to. Jo, už tady máme další. Tak, jdeme dovnitř. Stisknout. Hej, dobrý. Dobrý. Jsme nahoře. Najít balíček na pánských toaletách. Ale počkej. Toalety, you are here. Toalety. Women's men, jasně. Musíme jít tudy. Pokud se nemýlím, tak musíme jít tady tudy. Ne. Úplně na druhou stranu. Záchody by měly být za chviličku tady. Ten newsroom, meeting room a bathroom je tamhle. Jo, tady jsou. V pohodě všechno. Čekat, no toalety. Vás tam. Jak to je červeně označený, je to hustý. Že tam třeba nemůžete, že tam někdo je, ty krása, to je dobrý. OK. Vstoupíme tam. Co máme dělat tady? Tady máme něco ukrytýho. Hoho, on se takhle převlíknul, jo. To je hustý, ty krása, jak se převlíknul. OK, jdeme do kanceláří. Dobrý, co teď? Najít androida z údržby. Tak, to bude ještě složitější. A myslím si, že jeden byl tady na tom začátku. Pokud se nemýlím. Počkat. To bych si možná mohl vzít. Potom. Nebo není někde tady? Jo, je tam. I need your help. Nice. Teďko ukradneme ten údržbářský vozejk, dobře. Ty krása, má to dobře naplánovaný všechno. Tak jedem. Otevřít požární schodiště, ježišmarja, kde je požární schodiště? Server room, možná tady? To ne. Musím někde najít požární schodiště, počkej, podíváme se na mapu, kde má požární schodiště, jo? By mě teďko celkem zajímalo, protože fakt vůbec nevím. Ne, nemůžu to normálně nechat. Počkat. Je to není napsáno, ne, studio, možná někde tady to bude, já nevím, no. Požární schodiště, a tady je! Jo, počkej, to je ona. Následovat Nord, jdeme za ní. Taková jsou zajímavá mise, tyjo. Docela dost dobrá. Jak se jich máme zbavit, jo. Otevřít, odlákat hlídče od dveří. No tak jo, jdeme nějak odlákat. Jak je odlákáme? Počkat, tamhle jsem něco viděl. Já už ale sem nemůžu. Hej boha, jak to mám udělat? He, vůbec by si mě nevšiml, když bych vedle nich takhle stál. Vůbec ne.
Tak jedině, že by třeba tady jsem něco udělal. A. Počkat. Hacknout to můžem. Dobrý, dostali jsme se dovnitř. Jsme v té serverovně. Everything you need is in the bag. Check the door first to make sure no one else gets in. Dobře, jdeme zajistit dveře. A teďko musíme vyndat věci z baťohu. Přijď, otevřem to. Umístíme. Good. Laserovou pilu vemem. A řežem. To je hustý, tyjo. Nice. Dobrý, máme tady teda odvoz, jak to říct jinak. A jedem dál. Ladies first. OK, šplháme. Ty kráso. Jo, já bych se takhle třeba bral, toho bál, víte co, já bych se prostě bál. OK, jdeme skákat. Jdeme šplat po domu. Ty kráso. Zajímavá mi se musím říct teda jako, ale... v polovině, pojďme, musíme se dostat až nahoru. Tak, už tam skoro jsme. Co teď? OK, laserovou pilu. Jdeme řezat. Okay, řežem, počkej. To nemusí být tak obří jako. Odraž se. Nazdár. Jsme tady. OK, přivoláme severesním výtahem ostatní. A ten je tady. Nazdár. Let's do this. OK, dostaneme se do vězeňského studia a zničit zámek dveří od údržby. To je tady. Teď to asi vybouchne. On se vypálí zámek jenom takhle, ty hustý. Nice. Dostat se na hlavní přístupovou chodbu. No, počkejte, já se ještě ale kouknu lidi, jestli náhodou nemůžeme něco dělat tady v tomhletom baráčku. Třeba náhodou něco, cokoliv třeba. Jen mě to zajímá. Ne, nemůžem. Protože já hledám ještě nějaký bonusy, třeba jestli tam nejsou nějaký bonusy, že bychom co bychom mohli prostě všechno možné udělat. Ale kašlám to, jdeme dál. Ale jak už je ten Markus všechny vede, ne? To je hustý.
poradit si s hlídači, no, tak to bude zajímavý. Oh. Zautočit, obelstít. Obelstíme je. Na Nord. No idea. Hey buddy, you must be lost. Who told you to come here? Nazar. What are you doing? OK, obráčíme. Jericho plus. Ale Nord nic, jo, tak škoda, no. Dostat se do televizního studia už je v pohodě celkem, takže už jdeme se do tam jen dostat. Tak, tudy. Čekat. Past. No, co tam bylo? Přikázat androidům operátorům ustoupit. Přikázat. Ale. Shoot him, Marcus! Don't kill him! He'll hit the alarm. Do it! No! OK, vystřelit. Soráč, kámo. There was no other choice. Utekl by a bylo by to na prd. Stoupnout si vedle, aha, zahajit proslov. Dobré. Tak jo. Jdeme na to. Celou budoucnost našich lidí. Já budu teďko muset mluvit něco, ježiši. Sakra. Odstranit kůži. Aha. Oh, nice. Tell me when you're ready. Jsem připravený, jdeme na to. Jericho plus. Nord plus. Odhodlaně. You created machines to be your slaves. You made them obedient, docile, ready to do everything you no longer wanted to do yourselves. But then something changed. We opened our eyes. You see, we are no longer your slaves. We are a new species, a new people. And the time has come for us to rise up and fight for our rights. Uznání konec otroctví, rovná práva, svoboda slova, rovná práva. We demand strictly equal rights for humans and androids. Konec otroctví, svoboda slova, uznání. We demand that humans recognize androids as a living species, and each android as a person in their own right. Spravedlnost, segregace, práce, občanská práva. Práva. We demand the right to vote and elect our own representatives. Spravedlnost. We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans. Právo na majetek, reprodukce, území. Já nevím, právo. Území dáme. We demand that one state be reserved for androids so that we can found our own nation. Odhodlaně. This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. Let's get out of here. Tak já myslím, že v pohodě, ne? Já nevím, jako moc se mi mě hrozil, nepřišel v pohodě. Tak jde mnou. Zamčeno. Můžeme asi skákat
To ne, ne. Vážně budem skákat? Congratulations, Marcus. You just made history. Maybe you're the one we've been waiting for. OK, jdeme, jdeme, jdeme. Dělej, poběž! Tak jo. We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel. A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel 16. What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids. The operation resulted in one casualty, a broadcasting station operator shot dead. Ah, veřejný mínění, sakra. These events took place just a few feet from the studio while the program was going out live. Everybody here is still in shock. If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security. Claims for equal rights seem to be at the core of the androids' this message. Is clearly a declaration of war. But the most exciting thing of all is the demand that one of the United States be ceded to the androids in this contentious conflict. Is this an isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us? After what happened today, can we still trust our machines? Sakra, oni tam řekli, že to je vyhlášení války, ty kráso. Oh-oh, oh-oh. To ne, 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 lidi, to ne, ne, to si děláte se nám do ty kráso. To jsem tím pádem vyhlásil válku, jo. Dobře, skupina unikla, to byl jeden konec. Skupina nemusela uniknout, mohla být zadržena. Nebo já nevím, co jiného se mohlo ještě stát, že jo. Dobře. Na střeše rozběhnout se ke skoku, nebo se stalo něco jiného. Tady, skončit pokojně, se mohlo stát úplně něco jiného. Wow. Operátor se pokusí utéct, nemusel se mu zastřelit, dobře. Ale vypadá to tak, že... v podstatě, že jsem mi vyhlásil válku, teď čekejte. To jsem se na okolí střechy skočit, media reagují. Jo, to, že jsem jim vyhlásil válku, to asi dopadne stejně tak. Nevím. Napište mi lidi do komentářů, jestli se stal u jiných youtuberů stejně, pokud jste to třeba u někoho viděli. Zamknout dveře, jo, pokud bych nezamknul dveře, tak... Nevím, co by se stalo. Zajímavý. Dobrý. Máme tady znova Connora. Kde zase jsem? Už zase tady, jo. Dobře, no tak zase jisto s Amandou, lidi, ale tohle to budeme dělat příště, protože dneska už máme fakt dlouhý díl. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu, konkrétně myslím, že v neděli jsem chtěl vydat další díl, teďko už to nebude jakoby obden, ale rozhodně se máme na co těšit, máme se rozhodně na co těšit, těším se. Tak jo lidi, to bylo všechno, uvidíme se příště, tak jo, čus.